Proč se trmáce ti pěšky, od čeho jsou koloběžky? Řek si, malej René, vydyndal si z brusu novou koloběžku fialovou. Kam pak se to žene? Kolem pana Bláhy projel jako šíp, vjel do jízdní dráhy, tam ho zajel džíp. Jakže byste neviděli takovouhle sobotu, ruka v sádře, noha v sádře, koloběžka ve šrotu. Když byl René trochu větší, zapomněl na nebezpečí, už má zase roupy. Nejdřív bodře, potom krotce, ukecává svého otce, ať mu kolo koupí. Říkají mu lidé, pozor nedáli, že z něj jednou zbyde flek a pedály. Jak to řekli, tak se stalo před minulou sobotu, kolo se mu polámalo, odvezli ho do šrotu. Když pak takhle na hromnice René vyšel z nemocnice, začal i hned kvílet. Jednou, že si jezdit zvykl a proto chce motocykl, nebo bude střílet. Otec vztáhl hlavu mezi ramena a šel koupit javu, a to znamená, že to takhle bude dále, a tuhle tu sobotu René bude ve špitále, motocykl ve šrotu. Ratata, ratata, ratata. Když byl René hodně velkej, řekl mu tatík, chlapče nelkej, pořídím ti fáro. Sadil proto rychle sportku a pak koupil starou Fordku. Bylo právě jaro, motor zaburácel s mocnou ozvěnou, když se René vracel přehlíd červenou. Neptejte se ani zdali, stalo se to v sobotu, René ho prej sešívali, Fordku dali do šrotu. Ku konci se píseň chýlí, s novým vozem René šílí, jezdí jako vichr, protože má mozek ptačí, do záhuby čile kvačí, to je zkrátka sichr. Jednou jak tak René řeže zadáčky, zkrátka zapomene koukat na značky. Auto není, René není, stalo se to v sobotu, z toho plyne poučení. Ano, z toho plyne poučení. A jaký? Pa-pa-ma-ra-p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 a-pa-ma-ra